V samém srdci města, jen pár kroků od pulzujícího centra, se nachází prostor, který má za sebou příběh a před sebou nové možnosti. V Pardubicích, v Havlíčkově ulici, donedávna fungovala zavedená lékařská ordinace. Dnes tu čeká místo připravené na nový začátek, ať už v podobě ordinace, kanceláře, showroomu nebo stylového městského bytu. Na 62 metrech čtverečních se rozprostírá prakticky členěný prostor, vstupní čekárna a několik navazujících místností připravených sloužit novému účelu. Díky nenosným příčkám lze dispozici snadno přizpůsobit podle vaší představivosti. Převod na bytový prostor je předběžně odsouhlasen, takže zbývá jen jediné: rozhodnout se. Lokalita je strategická. Vyjdete ze dveří a jste v centru dění. Trolejbusová zastávka je hned za rohem. Vlakové nádraží pár minut chůze. Obchodní centrum nabízí kavárny, obchody i služby. A blízkost školy a fakulty z tohoto místa dělá nejen ideální domov, ale i chytrou investici. Ať už zůstane prostor komerční, jako ordinace, showroom či kancelář, nebo jej přestavíte na byt, bezbariérový vstup zůstává zachován. Pohodlný přístup ocení nejen klienti, ale i budoucí obyvatelé. Tento prostor není jen adresa, je to příležitost. Místo, kde může začít něco nového. Domluvte si prohlídku a objevte místo, kde může začít váš nový příběh.